První noc v novém. Tak jestli to vyjde nebo ne. Andělka. Já. A on. 12 kvotě a pes. 12 kvotě a pes. Skoro vybitá baterka u mobilu. Hej, tyhle, teď je tam padlo žavý. Napojí se elektrika, bude vzne. Bude. Mobil for. No, tady je jako lustry, já. Hej, ty vypadá, že to žavý, ty vole. Taková pěkná deka, už jí pálí, vole. Nová deka tamhle ze skříně, to taky tam asi nebude vidět, no, ale to je jedno. Ale svíčka vidět je, viď, to je dobrá, to jsme tu měli hned. No. Jo no, dobrou.